Čus, další video, tentokrát s názvem periodizace tréninku. Zní to strašně odborně, ale není to vůbec nic světoborného nebo těžkého. Je to laicky řečeno naplánování nebo rozvržení nějaký určitý periody. To znamená, olympionik bude mít periodu na 4 roky. Komunisti měli na 5, ne? Nebo kolik, 5 letky, nebo kolik se říkalo. Takže olympionik bude mít, že jo, vrchol, jeho vrchol největší sportovní olympiáda. To znamená, že plánuje ty tréninky a tu formu, aby gradovala směrem nahoru, nebo aby se zlepšovala k té olympiádě. Já jako kulturista, nebo bývalý kulturista, tak jsem měl vždycky tu periodu na rok. To znamená, našel jsem si datum, kdy je mistrovství světa, a pro mě to byla perioda. Takže jsem měl roční periodu. A to je ta periodizace tréninku. To znamená, na co mi bude, když teďka dám příklad, že bude mistrovství světa přesně za rok 2022, tak k čemu mi bude, že budu mít formu nejlepší letos v prosinci. Naplánuju tu periodu, aby ten vrchol, aby to nejlepší, co můžu ze sebe vydat, tak aby to bylo ten příští rok přesně na to mistrovství světa. Nebo ten olympionik na tu olympiádu. Jo? A myslím si, že každý cvičenec nebo každý sportovec, který má nějaký cíl, běžec, který chce uběhnout maraton, nebo já nevím, lyžař, který chce jet jizerskou 50, nemusí to být vrcholový sportovec, může to být i amatér, ale který má nějaký cíl, který chce pokořit nějakou metu. Jo, když budete rekreační sportovec, který to dělá jenom pro zdraví, tak ani tak nemusí mít nějakou periodizaci. Ale člověk, který opravdu chce dosáhnout nějakého výkonu, nějaký váhy, nějakého limitu, tak by si měl naplánovat, naperiodizovat ten trénink. Jo? A tu periodu si zvolí každý sám. Jak říkám, většina cvičenců nebo většina lidí, kteří třeba asi se na mě dívají, tak budou většinou lidi, kteří cvičí a chcou nějakým způsobem budovat svalovou hmotu nebo sílu. Takže u vás je nejlepší ta perioda taky, dát si roky. Jo? Rozebírám tohleto téma proto, protože mi přijde, že strašně málo lidí tohleto řeší. Jo? Znám opravdu spousty lidí, kteří cvičí 2, 3, 4, 5 let i víc a cvičí furt stejně. Cvičí split, mají rozdělený to, já nevím, 2+1 do 3 do 4 dnů a furt to jedou stejně. Jenom občas obmění cvik, nebo si přehážou partie a to je celý, co udělají. Jo? A taky by třeba chtěli nějaký výsledek, zvednout víc na bench, nebo mít víc svalů, nebo mít míň tuku. A diví se hrozně, že ta změna tam žádná není. Jo? Ale je to právě tím, že nemají tu periodizaci, nedělají různý typy tréninku, jedou furt ten samej. Jo? Proto je to strašně důležitý tohle, co tam mít nastavený. Já tady mám noťas, mám tam určitý poznámky, abych něco nezapomněl. No, tělo je od přírody líný. To znamená, vy když pojedete furt všechno stejný, tak to tělo se adaptuje jak na tu zátěž, tak na tu intenzitu, na ty objemy, na všechno se adaptuje a už nebude mít chuť a nebude mít žádný impuls, proč by vlastně udělalo něco navíc, jo? Nebo aby se zlepšovalo nějakým způsobem. Tak aby vy jste překonali stagnaci, ten stav, kdy cvičíte 3 roky a furt se nic nezměnilo, tak je důležitý, zase opět, už to říkám asi po šestý, mít tu periodizaci. Takže když tak vemu teďka úplně hrubý nástřel, tak já jsem si vždycky udělal, kdy budu mít objemovou fázi, kdy budu mít silovou fázi, kdy budu nabírat takovou tu hrubou sílu, hrubý svaly. Po té silové fázi jsem si vždycky dával, jak je dneska strašně oblíbený, deload, neboli já tomu říkám odpočinková fáze. Tam většinou jsem si to naplánoval tak, abych se mi to trefilo do dovolený. Vyregeneroval jsem skoro třeba ani vůbec jsem necvičil, jenom třeba na hotelu. Jo, jenom tak prostě pim pam.
pak většinou jsem najížděl zase do nějakého splitu, pak zase do nějaké třeba krátké objemovky a pak už jsem přejížděl do diety. A měl jsem ten rok naplánovaný do nějakých 4, 5, 6 fází a podle toho plánu jsem jel. Jo. A to byste měli udělat vy, abyste překonali stagnaci, abyste měli lepší výsledky, a abyste nějakým způsobem to tělo donutili k tomu růstu nebo k té zvětšování síly a tak. Jo. Když řeknu nějaký pojmy, tak vlastně ta perioda, ta moje, ta roční perioda, tak tomu se říká makrocyklus. Jo. To znamená, že to je celá ta perioda, celý ten rok. Potom ty jednotlivé úseky, třeba ta objemová fáze, ta silová fáze, tak to jsou mezocykly. To znamená ty částečky toho celého roku. A pak je mikrocyklus a to vlastně si můžete říct, mikrocyklus je třeba, to se si říkal, vždycky na týden. Jo? Takže věděl jsem, že třeba ten týden, co jsem chodil cvičit, tak jsem měl odpolední. Tak to byl můj mikrocyklus a já jsem si ten týden naplánoval nějak, že budu chodit třeba v ten den půjdu ráno, další den třeba půjdu kardio, večír třeba po práci a to byl ten mikrocyklus. Jo? A ten mikrocyklus vlastně může mít zase každý úplně jinak. Jako jo? Může být mikrocyklus třeba jenom jeden den. Mikrocyklus je i to, že si naplánujete, kdy budete jíst, kdy budete cvičit ten den. Takže zítra já vím, že mě čeká třeba, že budu, já nevím, dělat na zahradě. No tak můj mikrocyklus je to, že si budu zacvičit ráno a potom budu dělat něco na zahradě. Jo? Takže je to zase ta periodizace. Tak to je k těm pojmům. Mikrocyklus, mezocyklus a makrocyklus. Takže mikro, malý, mezocyklus, to jsou ty jednotlivé body, jednotlivé ty fáze a makrocyklus je celá ta perioda. Myslím si, že docela důležitý je se zmínit k těm mezocyklům. No, to vlastně budu probírat skoro celý to video. Jo? Protože ten mikrocyklus, jak jsem říkal, může být třeba jenom jeden den nebo ten týden. A ty mezocykly, to je to hlavní ty periody. A to je to, že si naplánujete třeba, že pojedu korte. Jo? Nebo že pojedu heavy duty. Nebo že pojedu Germany volume training. Tak to jsou ty mezocykly. A každý ten mezocyklus, aby měl smysl, a to tělo jste donutili a posunuli někam, tak musí mít jasný řád. Jo? Takže třeba korte je stanovený, že by se mělo jezdit 6 až 8 týdnů. Takže když ho dáte na 4, tak to vlastně úplně k ničemu. Takže je důležité vždycky dodržet to časové pásmo těch 6 až 8 týdnů. A pak je důležitý dodržet samozřejmě tu intenzitu, ty objemy toho tréninku a většinou každá ta metoda to má nějakým způsobem nastavený. Jo? Takže korte je o tom, že pojedete základní cviky, pojedete určitý objem, určitou intenzitu, to znamená pojedete 5 sérií, po 5 opakováních a 3 základní cviky. A časový úsek je 6 až 8 týdnů. Jo? Takže máte stanovenou intenzitu, máte stanovený objem, jo, intenzita teda je ta váha, to znamená, jaký procentuální váhy budete zvedat, objem práce je, v kolika sériích a v kolika opakováních to provedete a podle toho se držíte. Jo. A každá ta tréninková, teď mi vypadlo to slovo, ne jednotka. Metoda, každá ta tréninková metoda má svoje daný kritéria a ty byste měli dodržet. Jo? Abyste mohli si udělat nějaký výstup z toho, jestli to mělo smysl. Když pojedete korte, tak by to mělo být výstup z toho, že byste měli být silnější. Jo? Měli byste nabrat něco a měli byste být silnější. Když pojedu, já nevím, nějaký objemový trénink, tak zase měli byste narůst, měli byste mít větší svaly. Tak to by měl být výstup. Ale musí to být vždycky udělaný tak, že všechno tohle to dodržíte. Intenzitu, objem, časový úsek. Jo?
asi nemá cenu tady, je mraky tréninkových metod, jak jsem říkal. Vy můžete stagnaci překonávat zvýšení intenzity, zvýšení objemu, ale nemůžete to přece zvyšovat do nekonečna. Proto se dělá ta periodizace a když byste jeli zase prostě nějakou velkou dobu kortého, tak to je špatný. Tam se dostanete spíš do katabolizace nebo do nějakého přetrénování. Jo? Takže proto je to důležité to rozdělit a třeba po korte já jsem si vždycky dával týden volno úplně. Jo? A potom většinou jsem si dával nějaký split. Úplně logicky, asi když pojedete heavy duty, kde je úplně prostě šílená intenzita, tak potom si nedáte korte, že? Dáte si tam zase nějakou odpočinkovou fázi třeba a pak najedete do splitu nebo něco takového. Jo. Ale nepojedete korte, heavy duty a Germany volume training třeba po sobě. To je úplně nesmysl. Jo. No to bylo takový jakože to nejdůležitější asi k těm mezocyklům. Jo. Vyjmenovávat ty metody nemá smysl, ale přesto zmíním matka, opakování matka moudrosti, ty nejznámější. Jo. Opravdu korte, Germany volume training, bare routine, heavy duty, pomalý opakování, kruhový trénink, přední část, zadní část, spodní část versus vrchní část, tahovej, tlakový cvik. Je toho opravdu spousty, co můžete vyzkoušet a to tělo donutit k nějaký práci, k nějaký změně, k nějakým impulzu, překonat tu stagnaci. Opravdu nejeďte furt jenom split. Já jsem to taky jezdil. Když jsem začínal cvičit, tak já jsem to neslyšel tohleto, já jsem to nevěděl. Takže jsem měl split, rozdělení těla tréninku do 3-4 dnů a furt jsem to jel dokola. Jenom jsem měnil cviky a to bylo celý. Jo? A pak najednou jsem dal jednou korteho, jo? To byl šok jak prase pro to tělo. Nebo když dáte Germany volume training 10x10, tak je to strašná změna. Nebo třeba já svým klientům dávám, abyste zatížili jak rychlý svalový vlákna, tak pomalý. Tak jeden týden jezdí ultra málo opakování, třeba 4-5 opakování, další týden jezdí třeba 25 opakování. Jo? Zatížíte obě dvě svalový vlákna. Každý ten člověk má ten poměr těch svalových vláken trošku jiných. A proč cvičit furt? Znám možná 99% lidí, kteří nikdy neskusili jet trénink třeba 20 opakování. Ale celý. I prostě dřepy, předkopy, leg press, všechno. Zkuste si to někdy a jeďte to nějakou dobu, že pojedete, budete střídat malý počet opakování a velký počet opakování. Je to impuls pro to tělo jako prase. Jo? Nebo třeba je dobrý, když někdo, třeba můj případ, tak celý život jsem cvičil tempem zhruba nějakým středním tempem. To znamená, někdo cvičí, nám příklad třeba bench, a jede to prostě jo, já jsem jel prostě střední tempo. Jo? A teďka už nějakou dobu zpátky, tak jsem zkusil ala osladil. Všechno úplně pomalý tempo. Je to brutální na regeneraci. Kdo na to není zvyklý, tak je to fakt, není to pro začátečníky. Jo? Je to pro nějaký pokročilý cvičence, kteří už mají něco nacvičeno. Ale je to obrovská změna pro ty svaly. Ta negativní fáze je tak dlouhá, že prostě bolí vás všechno. Bolí ty svaly úplně jinak. Jo? Nebo pak jsou zase tréninkové metody, kde spíš se jede rychlejší tempo. Opravdu nebát se změn, to je prostě základ kulturistiky, nebo základ cvičení. Nebejt zabředlej v jednom systému, a to samý s jídlem. Ano, je tam nějaký určitý principy, který prostě jedete furt stejný, že jo? Tak budete jíst maso, ale měnit druh masa, různý zdroje bílkovin a to samé u toho tréninku. Nebejt zabředlej v jednom a dělat změny. Ale když uděláte tu změnu, když pojedete třeba
vyberete si třeba to heavy duty, tak opravdu to dojet. Opravdu nastavit si to a dojet ten program, abyste viděli a mohli si potom říct zpětně, tyjo, to bylo dobrý. To fakt mi sedělo, pomohlo mi to, mám větší sílu, cítím se líp, narostl mi nějaký svaly. Nebo říct, tyjo, to je úplně na hovno, to mi nesedí. Jo. Třeba korte říct, tyjo, jsem z toho akorát bolavej, necítím svaly z toho, je to na hovno, už to nikdy nepojedu. Jo. Udělat si z toho výstup a prostě nebát se těch změn. Jo. Co tady mám ještě napsáno? Adaptace těla, to jsem říkal, to je nejhorší, když se tělo adaptuje na něco. Jo. Je to i u jídla. Když pojedete sacharidový vlny a pojedete nějakým systémem, tak a furt stejným, tak to tělo si za měsíc na to zvykne a nebude už pouštět tuk. A to samé je u toho tréninku. Šok pro tělo, měnit časový cykly. Já si tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct, to je asi všechno. Tak čus.